banka má u vás pohledávku 236 milionů. Tak to znamená, že jsem vlastně vyřízen. Budeme muset prodat. Hodinky? Já neprodám, rozumíš? Já umřu hladem, ale budu vědět, kolik hodin. Když to dají dohromady, dokážou ledacos. My máme moc práce a neumíme to. Vy nemáte co dělat, já vám dám práci. Jiří Voskovec a Jan Berich. Hej, Rux, chceme práci, hej, Rux. Tak to tam děláš pořád, dole. Uzel! Jakej? Patnej! Ve slavné komedii Hej, Rup! Ve středu ve 20 hodin na CS Filmu.